Tak já zdravím tady z Akordu, kde už jsem nejméně asi po páté, ale po té rekonstrukci vlastně poprvé. A musím říct, že jsem ráda pojedu znova. Úžasný publikum a úžasný personál. Dokonce mě zachránili moji náušnici, kterou jsem si spláchla do vodovodu. Briliant, tady mě ho zachránili. Takže na Akord já nikdy nezapomenu.